Čau všichni, já vás zdravím u tady toho videa. Dneska pro vás mám připravený trošku nový formát videa, protože jsem se rozhodl, že vám postupně představím top suplementy, které dokážou opravdu prokazatelně přímo efektivně zvyšovat náš výkon při sportu. Záměrně říkám, dokážou prokazatelně zvyšovat, protože v dnešní době existuje celá řada suplementů na trhu, ale jenom malý množství z nich dokáže opravdu efektivně, reálně, fyziologicky působit na naše tělo. Bohužel drtivá většina suplementů fungují pouze na nějakým principu placebo efektu, v tom lepším případě, v horším případě nefungují vůbec. Mezi takové suplementy, které jsou z vědeckého hlediska hrozně přeceňované, patří třeba BCAA, glutamin a mohl bych pokračovat. To jsou suplementy, které nemají žádný vědecký reálný opodstatnění a v podstatě nemá smysl si je kupovat. Ale o tom, proč to tak je, si zase můžeme povídat v nějakém dalším videu, kde si to rozebereme. Dneska se vrátíme zpátky k těm efektivním suplementům a jako první jsem si pro vás připravil dneska kreatin. Když bychom si kreatin měli na začátek v rychlosti trošku představit, tak kreatin je dusíkatá organická sloučenina, která vlastně zásobuje naše svaly ATP. ATP je zkrátka pro adenosin trifosfát, což je vlastně velice rychlý zdroj energie pro naše svaly. My máme v těle tři takové hlavní zdroje energie, to je glukóza, tuk a právě ATP. Tyhle ty zdroje energie naše tělo používá v různém poměru podle toho, jakou zrovna vykonáváme aktivitu. Když vykonáváme třeba nějakou aerobní činnost, nějakou vytrvalostní činnost, tak naše tělo spaluje nejvíc tuku. Když potom děláme nějakou anaerobní činnost v rozmezí od 30 do 120 vteřin, tak naše tělo využívá jako hlavní zdroj energie glukózu. A když potom děláme nějaký rychlý pohyby, krátkodobý, nějakou výbušnost, třeba do 8 až 10 vteřin, tak naše tělo využívá jako hlavní zdroj energie nejvíc právě ATP. No a právě kreatin je vlastně využívaný jako rychlý zdroj ATP. Naše tělo si kreatin umí samo vytvořit, a to zhruba v dávce asi 2 gramy za den. Mimo to je kreatin obsažený i ve stravě, a to zejména v živočišných produktech. Nejbohatší na kreatin je hovězí maso, který obsahuje zhruba 5 gramů kreatinu na 1 kilo. Jenom je důležité k tomu dodat, že vlastně kreatin se znehodnocuje tepelnou úpravou, to znamená, že přijímání kreatinu ze stravy se v podstatě nejeví tak efektivně. A právě z toho důvodu existuje celá řada suplementů, kde je obsažený kreatin, anebo prostě existuje kreatin jako samostatný suplement. Kreatin se prodává v nejrůznějších formách, od nejznámějšího kreatinu monohydrátu přes kreatin krealkalin po kreatin ethyl ester. Co se týče účinku na naše tělo, tak kreatin patří k jedním z nejstudovanějších suplementů na světě, takže jeho účinky jsou pečlivě zdokumentovaný a existuje celá řada studií a my si teď můžeme jednotlivý ty účinky prokázaný představit. Například existuje minimálně 66 studií, které potvrzují, že suplementace kreatinu dokáže efektivně zvýšit naší svalovou sílu, a to zhruba v rozmezí od 8 až do 12%, což je poměrně znatelný a jeví se v tomhle případě kreatin jako velice efektivní. Potom tu máme dalších 28 studií, které vlastně potvrdily, že díky tomu, že kreatin natahuje vlastně vodu do našich svalů, tak dochází k tomu, že při užívání kreatinu se nám obvykle zvýší hmotnost. Tady je jenom důležité si říct, že kreatin natahuje vodu dovnitř našich svalů, nikoliv nikam do podkoží. Kreatin prostě natáhne vodu dovnitř do svalů, díky tomu se nám zvýší síla, díky tomu ty svaly vypadají objemnější, plnější, ale nikoliv, že bychom vypadali tlustí nebo že bychom vypadali zavodněný. To je častý mýtus, který je s kreatinem spojený, že zavodňuje a že lidi potom vypadají obtloustlí. Není to pravda. Kreatin vám pouze zvětší objem vašich svalů díky tomu, že je nafoukne vodou. Co se týče dalších účinků kreatinu, tak je potvrzený, že kreatin dokáže oddalovat a snižovat únavu. Na to existuje nejméně 7 vědeckých důkazů. Pak se taky ukazuje, že kreatin, kromě toho, že natahává vodu do našich svalů a zvětšuje tím jejich objem, takže vlastně přispívá i k budování samotné svalové hmoty. Akorát ten jeho efekt se nedokáže tak přesně odhadnout právě kvůli tomu, že nám natahuje do svalů i tu vodu, takže potom se to těžko měří, do jaký míry nám ty svaly přibyly a do jaký míry je to prostě jenom voda. Našli bychom i další účinky kreatinu, které už nejsou třeba tolik výrazný a nebo nejsou tolik prokázaný. Mezi ně patří třeba to, že kreatin by měl trošku zlepšovat celou vytrvalost, že by měl pravděpodobně trošku zvyšovat testosteron a že by měl snižovat myostatin. Takových dalších nějakých drobných poznatků o kreatinu bychom našli celou řadu, ale už nemá smysl je vyjmenovávat, protože nemají tak silný vědecký důkazy, aby jsme mohli říct, že opravdu tohle dělá kreatin.
Pak taky stojí za zmínku určitě i to, že kreatin kromě toho, že pozitivně působí na naše svaly, na naši sílu, tak dokáže pozitivně působit i na náš mozek, a to sice tím způsobem, že dokáže zvyšovat náš kognitivní výkon, dokáže zlepšovat naši soustředěnost, o čem svědčí minimálně 3 studie, které tohle se dokládají. Zároveň je třeba zmínit i to, že kolem kreatinu koluje celá řada mýtů a nepodložených faktů. Například se často tvrdí, že kreatin ničí ledviny. Bohužel tohle často tvrdí i lékaři. Ačkoliv to vůbec není pravda, protože byla udělaná celá řada studií, i dlouhodobých studií, a v žádný z nich se nikdy neprokázalo, že by kreatin měl ať už pozitivní nebo negativní vliv na naše ledviny, pokud jsme zdraví. Kreatin nemá vůbec žádný vliv na funkci ledvin. Tvrzení, že kreatin ničí ledviny, vzniklo pravděpodobně na základě toho, že kreatin vlastně zvyšuje hladinu kreatininu v moči, což prokázaný je. A spousta lékařů si to mylně interpretuje tak, že zvýšený hladiny kreatininu automaticky znamenají, že nám špatně fungují ledviny. To tak ale vůbec být nemusí. Pokud suplementujeme kreatin, tak máme automaticky pravděpodobně zvýšenou hladinu kreatininu v moči. Ale nemá to žádný negativní vliv a ve chvíli, kdy ten kreatin zase vysadíme, tak ty hladiny kreatininu v moči se zase srovnají do normálu. Takže není třeba tomu přikládat žádnou váhu, žádným způsobem to nic nedělá negativního, což vlastně prokazují i vědecké studie. Takže je to jenom mýtus, nic takového, že by kreatin ničil ledviny, není pravda. Dalším chybným tvrzením je potom to, že kreatin přispívá k vypadávání vlasů. A to sice tím způsobem, že by měl údajně zvyšovat hladinu androgenu DHT, což je dihydrotestosteron, který vlastně může přispívat k vypadávání vlasů. Jenomže tohle se vlastně ukázalo pouze v jedné studii, ale potom, co bylo udělaných spoustu dalších studií, tak ty v podstatě už prokázali, že kreatin v podstatě to DHT nějakým způsobem neovlivňuje. Nicméně, i kdyby kreatin to DHT ovlivňoval, zvyšoval, tak to nutně neznamená, že nám po kreatinu musí vypadávat vlasy, protože DHT je pouze jedním z mnoha faktorů, který přispívají k tomu, že nám můžou vypadávat vlasy. Při vypadávání vlasů hraje největší roli zejména třeba naše genetika, takže i kdyby se prokázalo, že kreatin nějakým způsobem dokáže zvyšovat tu hladinu DHT, tak to nutně neznamená, že nám prostě potom budou dlouho vypadávat vlasy, takže ani tohle to není žádným způsobem podložený. Co se taky uvádí často, tak je, že kreatin vede ke zvyšování krevního tlaku. V tomhle případě máme k dispozici 4 studie, které v podstatě shodně došly k závěru, že kreatin pravděpodobně krevní tlak nijak významně neovlivňuje. To znamená, ani pozitivně, ani negativně kreatin prostě nemá vliv na krevní tlak, takže ani tohle to není podložený, ani tomhle tomu neexistují žádný pádný důkazy. Potom v neposlední řadě můžete často slyšet, že kreatin byste neměli užívat současně s kofeinem, protože prej údajně si navzájem ruší svoje účinky a že jejich vlastně souběžný užívání vede i k tomu, že se nám potom zhoršuje svalová kontrakce. Tohle to zase se potvrdilo v jedné studii, která byla provedena už hrozně dávno, a v žádný další studii potom se to už znovu nepotvrdilo. Naopak, v dalších studiích se ukázalo, že tyhle ty dvě látky můžou spíš naopak působit synergicky a navzájem si pomáhat. Takže ani tohle to není podložený, ani tohle to není pravda. Kreatin s kofeinem můžete úplně klidně v pohodě užívat. Jinak co se týče forem kreatinu, který byste měli zvolit, tak já osobně bych vám nejvíc doporučil kreatin monohydrát. Jednak je to ta nejlevnější forma, a druhá k ní bylo taky udělaný nejvíc studií, to znamená, že kreatin monohydrát je z tohoto pohledu nejbezpečnější. Co se týče dalších forem kreatinu, tak ty jsou obvykle hodně marketingově propagovaný, ale reálně nemají dokázaný žádný větší efekt než kreatin monohydrát, takže spíš jsou většinou jenom předražený, ale žádný reálný efekt nemají. V případě monohydrátu bych vám určitě doporučil pořídit si monohydrát s ochrannou známkou CreaPure, což vlastně znamená, že ten kreatin má tu největší možnou čistotu. Co se týče kreatinu CreaPure, tak se nemusíte vůbec koukat na značku, můžete si prostě pořídit ten nejlevnější, protože kreatin CreaPure se vyrábí pouze v jedné fabrice v Německu a od této potom kupují všechny značky suplementů, od Reflexu až po Extrafit. To znamená, že vy když si koupíte jakýkoliv kreatin CreaPure v obchodě, tak vždycky pochází z té jedné dané fabriky, takže se vždycky soustřeďte jenom na to, abyste si CreaPure koupili ten nejlevnější. Je úplně jedno, jaký bude značky, pokaždé je stejný. Co se týče dávkování, tak u kreatinu monohydrátu se jeví jako nejefektivnější dávka 5 gramů denně anebo 0,1 gramu na 1 kilo vaší tělesní hmotnosti. To jsou dávky, které jsou z dlouhodobého hlediska prokázané jako účinný a zároveň bezpečný.
Zároveň je v podstatě jedno, v jakou denní dobu si kreatin vezmete, jestli to bude ráno, před tréninkem, po tréninku nebo večer, protože u kreatinu těžíte primárně z těch jeho, nebo těžíte z něj v dlouhodobém horizontu, to znamená je jedno, v jakou si ho vezmete denní dobu. Co se týče dávkování, tak ještě existuje něco jako nasycovací fáze, to znamená, že třeba prvních 7 až 14 dní si vezmete větší dávku, obvykle třeba kolem 25 gramů denně a potom po 14 dnech tu dávku snížíte na 5 gramů. Nasycovací fáze má ten benefit, že vy vlastně ucítíte ty efekty nebo ty pozitivní účinky kreatinu rychlejc. Ale z dlouhodobého hlediska je nasycovací fáze stejně efektivní, jako když si ten kreatin berete bez nasycovací fáze. Z tohoto důvodu já třeba nasycovací fázi osobně vůbec nepoužívám. Taky se často říká, že byste kreatin měli používat s jednoduchýma cukrama, abyste vlastně zvýšili jeho účinnost. Tady je pravda, že pokud kreatin smícháte buď se sacharidama, ale nebo i s bílkovinama, protože sacharidy i bílkoviny dokážou zvýšit hladinu inzulínu, což je v tomto případě klíčový, tak vlastně tohleto zařazení sacharidů nebo bílkovin ke kreatinu dokáže zvýšit účinnost kreatinu zhruba o 25%. Je to prokázané ve studii, kde vlastně přidávali ke kreatinu dávku buď 50 gramů bílkovin nebo 50 gramů sacharidů. Takže pokud chcete tímhle tím způsobem zvýšit účinnost kreatinu, můžete to udělat, můžete ho dát s nějakýma sacharidama nebo bílkovinama. Já osobně to třeba nedělám, protože kreatin beru v době, kdy nemám žádné jídlo, takže to nevyužívám, ale pokud chcete, můžete to určitě udělat. Zároveň je třeba dodat, že kreatin není třeba cyklovat, to se taky často uvádí, že byste kreatin měli cyklovat, není to pravda. Z dlouhodobého hlediska zase byly udělané studie, které byly v řádu i několika let, které ukázaly, že užívání kreatinu soustavně, bez přestávek je bezpečný, nemá to žádný negativní vliv na zdraví a zároveň naše tělo si na kreatin nevytváří žádnou toleranci, jako třeba na kofein, který je třeba cyklovat, to znamená, že když si berete kreatin první týden, je to úplně stejný, má to stejný účinky, jako když si berete kreatin 70. týden. Takže ho žádným způsobem cyklovat nemusíte, pokud budete užívat ty předepsané ideální dávky kolem třeba těch 5 gramů. Na závěr ještě musím doplnit, že kreatin nefunguje na všechny lidi stejně. Na některý lidi kreatin funguje líp, na některý funguje hůř. Dokonce existuje i malý procento lidí, na který kreatin nefunguje vůbec. Ukazuje se, že jedinci, kteří mají vlastně přirozeně nízkou hladinu kreatinu ve svalech a jedinci, kteří vlastně mají vysoký procentuální podíl svalových vláken druhého typu, tak na ty kreatin funguje v podstatě nejlíp. No, když si to na závěr celý shrneme, tak kreatin je jeden z nejprostudovanějších suplementů na světě. Zcela nepochybně dokáže pozitivně ovlivňovat náš výkon. Dokáže nám pomáhat, ať už přímo nebo nepřímo, při budování svalové hmoty, je bezpečný, nemá žádný vedlejší účinky a je hlavně hrozně levný. A z tohoto důvodu já vám kreatin 100% doporučuji. A to, ať už cvičíte v posilovně, anebo třeba hrajete fotbal, protože ať už děláte jakýkoliv jiný sport, kromě fitka, kde využijete nějakou svalovou výbušnost, tak určitě můžete těžit z účinků kreatinu a určitě vám doporučuji ho zařadit. Nemusíte se ho bát, pokud jste zdravý, kreatin vám vůbec nic neudělá, je naprosto bezpečný a v podstatě patří k těm nejvíc efektivním suplementům na světě. To by bylo ke kreatinu všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Příště vám ukážu zase nějaký další suplement, který je efektivní a dokáže efektivně zvyšovat náš výkon při sportu. No a kdybyste potřebovali poradit s jídelníčkem, s tréninkovým plánem, znáte to, napište mi na e-mail, který je popis pod tímhle videem, protože jsem online coach a moc rád se vám budu věnovat. No a vidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky, ať to roste, kupte si kreatin a vidíme se zase příště. Čau.